Bylo to jenom za to snad nemyslíte vážně. To jsem tady prdala to. Dobře, tak pojďme se dávej. Vy se tě budete žena, že? Jste se rozstejmá. Vy jste žena, já... jsem váš typ jako, jako žena, ano? Jo? Znám vás? Jo? Měli jsme spolu něco? Děkuji za tím. Tak, a vy jste, děkuji, vy jste jaký bojovník, jo? Že máte zbraně nosíte? Už jste bojovník, nebo jste posera? Když nosíte zbraně, tak asi budete v komponu. Kluče, bojovník. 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 Takhle má. No to má, ale třeba, pomenu, že má. To tam nejde nakonec. Tohle je jenom pokapán. Vy jste nějaký kuchař? No, to je jasný. Jo nebo ne? No jasně, to vidíš, ne. Asi ten slavný kuchař bojovník, že jo? Dobrý den, pane v klobouku. Dobrý den, dobrý den. Kdo jste klobouk pořád? Ne, pořád ne, nikdy ano. Nikdy ano. A já vás stále vnímám, pozor. Tak vám něco řeknu. Dejte tam pomerač a tímhle pokapat. Hele, to ještě není zralý, to ještě není zralý. Se sám vyzadil ze soutěže? Ne, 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 já jenom říkal jsem, že nějakou tu... Má se tam dát pomeranč a potom pokapat. Jestli to uděláš špatně, jako zbyčuju, jako minule. Já jsem se musel něco vyřídit, ale už jsem u vás. Rozumíte mi dobře. Rozumím vám dobře, ale bičujete lidi. Tak čas od času, že? Ale to mi dělává. Jo, ženy třeba jako hodně. To je různé, že? Podle toho, kdo je v té funkci. Třeba pradědeček to dělával víc než já. Já už tak na tajíčku. A já vás stále vnímám. Jo, já vím, že vím. Já jsem jenom chtěl říct, že já ho taky neznám. Ale ty nesoutěžíš, ty vole, to by dobře úplně jedno. Vy jste, pojďte, já tady ženskou snad uhodnu, ty vole, dostat je to, ale já nevím, počkejte, já se zeptám. Vy jste zpěvačka? Takže ne. Herečka? Já ti vyříznu, co je. Já, ale... Tak je to kuchařstvo, ale... Já, ale... Už vyřezávám jazyky. Já mám se vyřezávám jazyky. No ne, já hlad nemám. Jsem pustá. Chcete někdo do Vídně se mnou? Pojedu do Vídně, ale nevím. Znáte to ve Vídně? Vy to znáte ve Vídně? Já to znám. Počkej! Co se tak má ve Vídni? Sachr? Prosím.
řešit, to si mi to pomáhá. Já furt jak kretérem seznam piva, mám celý zkušený večer. A to jsi jedinej. No. Jezdíš do Vídně, proč jezdíš do Vídně? Na Řízek. Na Řízek, proč jdeš vždycky? Proč jdeš vždycky tady v Čechách? Musíš do Vídně. Jedl jste někdy Řízek. Ty taky žijete Řízky ve Vídně? Dobře, nejedl Řízky. Když jsi žijete Řízky ve Vídně? Ne, já ne, já nežiju vůbec nic. Myslivec ve Zlíně. Taky to mohlo tak dopadnout. Protože to mohlo dopadnout všelijaký Vídně. No, ale myslivce znáte, co? Tu je? Dobře to děláte. Ne, jsem to udělal, jak jste to nebudu koupit. Jo, to bude to. Co jste to stará dokupit? To bude top, jako tohle, že byste to dělal. Co jste rád dokupit? Byste ráno přišel do práci. Jo. Stavte se. A Vídeňáci si pomáhají. Dej to Čech, pak okup nedozadku. Vídeňáci si dávají práci. Já se také nemenuji Vomáčka, že jo? Ale jako vidíte si, jak se jmenuji. Tak... Já taky nejsem Čermák. Proč se tváříš jak postiženej debil? Když se jdeme večer, takhle, sedneme si a teď říkáme, a taky jsem mohl. No a Karl, to se smějeme. Dobře, máte blbý děti. No, jste blbá veselá, ale zážil jsem si. Vy máte děti? Prosím. Jestli máte děti, tak je blbá blbost, každý to takhle velký děti. Máte děti? Máme toho spoustu, u nás je to takový to rozsévat, jak se říká. Teď nevím, jestli mluvíte o těch oficiálních, anebo o tom, co mě nevím. Jako Baťa z Vyčky. A já vás stále vnímám, jsem tady. Jsem nenávidě. Tak kdo vidě. Oni říkali pořád. Ty jsi prostě bojovník, nejsi vzek, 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 ale neznám se k němu. Když jsem to malý, já nevím, jestli jste to měli vy všichni, já jsem třeba četl Runcejze, mamku, no, jak po ní jezdil za tím císařpánem, potom jsem měl císařpán z Víčna, nebo jsem skupinu, no, obinu na nebokej obinu. Za, jo, za tím knížepánem, za knížepánem. A to teda musím říct, to byl kofr knížepánem. Slavou. Vždycky k němu spad nebo jsi chtěl pomoct. Já zase jsem hrozně často do Rajchu a další se mi tam nikdo. Jasně, viděně v Rajchu tebe, že jo? Tak jo, tak jsem blbej, dobře. No, bylo to tak pol na pol, že jo? Já teda zásadně používám na vlasy značku Švarcko. Oni to taky používají. Brache, tebil. On to asi nepoužívá. Tady na tom je covid. Ještě ty měste! Vídeňský hladčík, jak tady ty dva jsou z Vídně a tady ten má práci. Já jsem sama, vůbec mi to nevadí. Pane Trávej! Sama, ty vole. To jsem se chtěl zeptat. No. Ne, nás ne. Mě to vždycky zajímalo. Vy to máte v pleci, nebo to máte volně takhle?
Jirku? Jirku jsem nenesl, ale... No, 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 jinak to... Já vás stále vnímám! Vy jste nějaký zvíře velký, ty bevinné, tenhle. Já? Ano. Ano. Ale jste nějaký ano. Politik. Nebo... Vy jste politik. Ano. Tady blbě mluví, ano. Zdá, že teď hovořím o tobě. No, mluvíte jak přemýšlel o tebe, no. No, já hovořím velmi hezky. Protože jste spal. A znám tě z televize třeba. Jo nebo ne, ale ne, tohle to nebude. To je to, co máš toho. Tak to jsem byl asi nemocný. Když ten jeden dával. Já jsem tam byla dobrá, ale. Jo? To ale. Jsme se mlátili. Bohdálka, bohdálka, filo. Bohdálka ne, úplně nemůžu Bohdálka. Páše to Gondík, ale nevím. Páše to Gondík s vlasama. Pro mě to si nikdy nevidět. Ne. To je asi vlastně vypadá jako Gondík, že to Gondík, ne? Protože neumím vařit, nemusíš být na mě nic. Co ty vlastně umíš? Ve filmu, já nevím, nevím, pro práci formanitě, já nevím. Máš bráchu, tyhle bráchu, brácha máte rušinský, jsou bráchové, tyhle. To jsou len dva chlapy. Jsou rozenci asi. Myslíš, že by Rudla byla holka? Ta Rudla? Nevím, jo, no. Teď už máte dostatek informací. Já to ovoce vyhrázím. Proč jste mi dával ruky ovoce? Když říkám, že je nezralý. No a tohle ale zase, to je vaše dála tam. Buď je to nezralý, nebo je to prostě mazěčí, že jo. Vy se furt bodet a do vás tam může člověk spát bodet dole. Takže ale tak jsme snad kolegové vlastně, ne? Nemusíme na sebe lejt. Ale já nemluvím o vás o Češí. Jo, o Češí? Jo. A já jsem myslel, že to se třeba tadyhle, ty vole. Ale ty jsi žena? No. Aha. A ty jsi žena? Ty to taky není poprvý. No. Já teda mám radši... Já tě pozvu na obě. Dobře. Já vím kam. Já už jako... Víš co? Z doma furt. Da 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 da. Rozumíš, no asi. Toho taky byla plná. Zkusím zaseknout tady tu šlahu. Jsi tu letu? Ne, tady tu. Tady tu. Hraješ Schwarzenberka, Geňo? Ty vole, to je nejhorší, tohle ty mladí.
Kurva, a to už jsem se seznamoval asi ze 100 lidma, ty vole, tyhle to byla, to je opravdu vyvedený pár. To je vyvedený pár, on je, vole. To by mě zajímalo, jak se dá vnoustřit takový muž, když člověk nemá takhle, vůbec. Normálně u nás, nevím, tak Dáška říkal, že... Ty jsi se grával!